Teď jí sejme. Já si myslím, že ho právě. Takže pánové, po tom, co jsme zablbli na letišti, už uběhl týden, to jste viděli teďka nějaký záběry a už se konečně nacházíme v pohoří, přijel tady zase kamarád a jsme u Škodovky, konečně video se Škodovkou, já vím, trvalo to, ale měl jsem 14 dní trošičku oddech a před tím videem vlastně bylo ještě video s Víťou, který tady něco dělal, takže to po něm jdeme dodělat. Takže ten dostane brusku, já dostanu vzduchovou brusku a pořád je příprava na lak. Takže jdeme dodělat prach. Jdeme dodělat prach, zabrousit kyt a pak se Škodovka přešoupne sem na tu stranu a jde se dělat druhá strana. Jinak vidím tady po Vítěvi udělaný blatníky, něco tady i pobrousil, pokytoval, matky dal do dírek. Prostě dobrá práce, pokračujeme. Jsem tady dobrousil celý tu ten bok, dá se říct. Možná se tady ještě něco bude dělat, stále až do půlky. Teď jedu tadyhle směrem sem na to ošklivý, tuhle sto, blé. Tady už se taky dobrousilo, tak nějak. Teď už se tále u těch výstuch, u těch, nevím jak se tomu říká, zvedacích bodů. Pak ještě tady broušení a ještě jsem našel tady broušení. Tady ten už vylez. Přišli asi ve 4 ráno, myslím, cca, říkali. No nevypadá to, že by byl schopen nějaký akce, nebo reakce. Ne. Každopádně to jste mohli vidět vlastně na Facebooku. Jsi to fakt dál? Jo? Jsi nevžel, ty vole. Já jsem byl sex fakt nevžel. Zaplý kompresor, pičo. Největší. Mám tu nejtěžší práci, jo. Ze špachtlí to není prdel, rozumíš? Kecá. Takový píčoviny, to se dělá, vole, na leštěnkách a je, vole, na závodních autech. Skurvený. Na co jsem to odlehčoval, když tam dám zase 20 kg kitu? Kurva, už mě někdo hodí. To je pracovní morálka tohle hoši, kurva. To je. Každý svůj placičku jede, ne? Jo! Počkej, potichu, jo, on malej spí. Musíš je trošku nazvednout, ty vrata. Se zrovna dali siestu u placiček. Za co ho nazvednou? Za kliku. Malej
jsme tady někde vedle, můžeme se potichu. Tam. To je slyšet, jo? Taky pěkně. Teda už je. Co tam je? Už je testoval. Tak vyklepuj tohle, kurva. Respektive vyklepačí. Hele, už to chytlo do plavku. No, takže ruce paličku a doplňu plavci to nevyboulí zpátky. Jako co to tady chrastí, tyhle, tady vadej šrouby, vole. Jo, to je ta ruční práce v létě. No, paličku, my když se nám to udělá tuto, tak to nahřejeme a rychle schladíme. Jo. Jak do toho mrdneš něčím, tak to natáhneš. Takhle zvon z toho zajzlu. Ty se směješ, vole, to dělají normálně. A to ono se to neudrží, jako víš co. To je velký odpor ještě. Tak to má být. Zkus vejš, ale o kousek. On je právě problém, co bys udělat, ne? Vejcuky, tlumiče, písty, vačky. Vačky, sračky. A ty to je on potřeba musí to udělat. No, tak pět. Ty to on mrat, máš tedy dojme. Ty to je klasická země, ale tady. Kurva lidí tři prdele tady, ale nikdo nic nedělá, vole. 4-1. Já ti do toho budu dělat trochu rámus, jo. Hmm. Jak pro jaký motor? Mě říkají, když jeho vyšlo, tak no, musíš otáčet, tak je lepší 4-2-1. No, no, asi jo, no. Ale zase nevím, jestli mě potom vyšlo na RK, tak zase kvůli té hlučnosti mi to nemusí trojit. Což zase mě říkali, že 4-2-1 je dobrý kvůli tomu hluku. No, a když máš to 4-1 dobře udělaný, tak mi říkali, že je to jakoby jednodušší. 4-2-1, no, motor je od spodu. Tak. Víš, se to stuní, jo. Co děláš, vole? Ty to vítáš všude, vole. To tady samý benzín, jo, tady zapálí zápalnou šňůru toho, vole. To jsem ještě viděl. Tyva, ty jsi něco dělal? A končím, už mám dost, vole. No, no. Hoši, takže vidíte, jak se maká na škodovce, jde to fakt pomalu, je to práce, kterou úplně nesnáším, vole, obdivuju lakírníky, klempíře, vole, a brousiče a tak dále. Dobře, si stichnu. A já jsem vám samozřejmě zapomněl ukázat jednu důležitou věc, přišly nám kolečka, zkrácený převody, takže tady můžete vidět dva stálý náhony, dvě převodovky a tadyhle jsou kolečka zkrácení na jednu převodovku. Vypadá to asi nějak takhle. Prostě úplně divně, zajímavě, ale prostě to je hotový. Tadyhle se navařilo celý tuto ozubený, nový. No masakr, každopádně, jestli to budeme skládat, to nevíme, ale upřímně si myslím, že to nakonec skládat nebudeme, protože prostě nebudu si zkoušet, co dokážu na převodovkách u takovejhle koleček. Neřeknu, že by to byla sériovka, tak vymezení té vůle, tam bych to risknul, ale u takovýhle převodovky fakt ne, jako asi se nám to vyprneme a někam to dáme. Protože nás na to varoval jak Frey, tak ostatní převodovkáři, tak obyčejní mechanici, já jsem to třeba vůbec, nebo ne, nevěděl, věděl jsem, že tam jsou ty vymezovací podložky, ale nikdo vám prej nedokáže říct, jaká ta vůle má být, musíte to mít tak nějak naučení a bez zkušeností prostě na to hrabat nebudu.
Takže asi tak. Každopádně, až to bude složený, nebo jestli třeba ten pán, co to bude skládat, bude ochotný udělat třeba nějaký videjko nebo něco, tak vám to ukážu, yes? No a my pokračujeme, každopádně dneska už teda končíme a pokračovat se bude až v neděli, ale můžete se podívat, jak jsou tady chlapci zakouřený, váš tady někdo zapálil zápalnou šňůru. Ty vole. No nic, to už je asi po desátej, ne, že to... To si ještě neslyšel ten náš originální zvuk. Tak tady máme druhý den, každopádně zase strašný maraz, takže táta odklízí sníh, já očesávám nějaký auta, a ještě očesuju otávku, i když nevím, jestli to má cenu, protože právě začalo zase chumily. Právě projel bavorák bokem. Jo, jestli se na to díváte, šéfe, jo, tak vidíte, že jsem o otávku starám. Někdy není nad klasiku. Klasická rádiovka, vole. Helejte, hoši, moc já se tady budu pokoušet. Já se tady budu pokoušet o to vám natočit video, který bude koukatelný. Vím, že už chcete vlog, takže prostě točím opravdu celý dva víkendy, jenomže ta práce se teď fakt moc nehybe, protože to broušení, lakování, to nemá cenu točit, že jo? To je... Ale aby to mohlo jít na lak, tak musím dodělat i ten rámeček posranej zase. Na tu nádrž. Takže bude to uložený takhle. Vidíte, že to vyjde. A já teď tady musím udělat... prostě... Kurva. Já se vám omlouvám za ruce. Ale hoši, když jsme u těch rukou, jo. Já si to mám rádio. Ale já se za to stydím, vždycky ve videu nebo tohlesto, ale já už mám prostě, dá se říct, rok v prdeli, prostě prsty na rukou. Někdo mi, lékárník mi řekne, že je to alergie na ty solvíny, co používám, další řekne, že je to prostě suchá pokožka. Hele, to je prostě rok, možná už rok a půl. Nic mi na to nepomáhá, nevím už co s tím. Teď mi to třeba samovolně prostě praskne a... Je to dost nepříjemný, dá se s tím pracovat a v práci už se snažím používat rukavice celý den, ale bez účinku, takže jestli máte něco osvědčeného, tak mi to prosím vás napište do komentářů, protože já už jsem z toho docela nešťastný. Obvodák mi řekl, ať jdu normálně na 2-3 měsíce marodit, což že jo, nepřipadá v úvahu. A takže jestli máte někdo něco na takovouhle prostě popraskaný prsty, hnusný takový, prostě se to jakoby furt loupe, je to ošklivý. Tak bych ocenil nějakou radu, takže za to děkuju. A teď se vrátíme k tématu a poprosím vás, abyste se na tu ruku nějak nesoustředili, omlouvám se za to, ale je to tak. A jsme teda u toho rámečku a já tady teďka musím dělat nějaký patky na to. Takže jelikož mi to vychází takhle blbě, že to nemám jakoby v rovině, tak já tady udělám tady odsaď takhle sem do těch míst, tady už je to v rovině, si myslím, tady někde. Jo, tady když se podívám, tak je to třeba tady v rovině. Takže sem do těch míst musím dovést tu patku, takže mi to vyjde vlastně jen tak. Teď vidím, že musím podsát. Takže tady, vole, a ne tam. Takže snad už to bude rovinka. Tak sem udělám takovýhle L-ko. Tady to vystužím, tuto celý. A vymyslel jsem to trošičku jinak, než to mají ostatní. Zase nevím, jestli je to povolený. Každopádně je mi jasný, že až relík uvidí tohle video, tak mi zavolá. A tady udělám výstuhu velkou. Zkusím ji navohejbat i podle toho přesně. Jo, já nevím, možná stejně tlustý, jako je ten Wingle, on je tlustej dost. A udělám do ní závit. Do té patky. A
vlastně do té platky udělám jenom díru a tady do toho LK udělám závit, ten udělám taky z tlustého plechu a ten šroub tam přišroubuju ze spoda. Čili mi to tady bude zároveň a nebudu muset vyvrtávat nějaký dílky na zápustní šrouby nebo tak něco, prostě aby mi to nepřekáželo kvůli té nádrži. Takže Lko sem, dvě výstuhy a tady vlastně mi bohatě stačí, když udělám prostě jenom výstuhu tady a tady odsaď a nemusí to být to Lko, protože tady už jsem na té rovině a prostě pevnostně, jo, tady jako by to stačilo taky, ale tady je to dílka, že jo, tady je to mnohem delší než tady. Takže proto to udělám jakoby v tom Lku, aby to mělo prostě větší pevnost, možná by nebylo marný a úplně jako, aby to bylo na 100% to normálně propojit tady mezi sebou a udělat tady takovej jakoby, nevím jak bych to, takový nedomrdlý Ečko, vole. No ale tady každopádně to řešit nemusím, takže já si tady naznačím, kde to mám přivařit. Tak, takže tohle z toho musím nařezat, přivařit. Ještě vymyslet, jestli to opravdu bude fungovat a ve chvíli, jak tam tohle dovařím, tak vlastně dopřipravíme jenom druhou stranu škodovky. Vytlačí se ven. Šutečka. Normálně musím se vám přiznat, že potom, co jsme dotáhli tu pěknou 105, tak se mi nějak znechutilo tohle. Já vím. Nic neříkej, nechytej se za hlavu za tím počítačem. Ale ono, když je něco hezkýho, složenýho, tak se mi to líbí víc, že jo. A hlavně prostě je to 105, co měl můj táta jako úplně naše první autíčko, který si ani nepamatuju. Respektive si ho pamatuju jenom z fotky a byla žlutá. Žlutá, chápeš to? 105, užovka. Tak jo. Hoši, normálně to vypadá jak auto, to auto. Čekujte to, spoiler jak kráva. Už to máme blatníky, rozumíš? To už vlastně můžem klidně startovat, nebo jezdit na tom z kopce. Protože jsem potřeba udělat trošičku místo, tak jsme to na to naházeli jen tak, na oko. A tady jsem si vytáhl postýlku pro prcka, co koupil dědeček, postýlku, to je ohrádka prostě, když máte ovečku nebo kozičku nebo miminko, tak máte ohrádku pro to, aby to nelezlo všude, nekadilo, neprdělo, neslintalo po místnostech. No tady ten vypadá zase tak, jak vypadá, no. Ale tak jsem vesničance ukradl čepici, no, svůj jsem nenašel. No a tady dle z toho úplně extrémně tlustýho, totálního, co by šlo udělat mačeta jak hovado, udělám ty patky, vole. Masakr největší. Respektive ne ty patky, ale to Lko. 18,5. 18,5. Ty jsi ale vůl. Je strona. Takhle uděláme vrm. Prostě vrm. Nedělám pičovinu, vole. Nedělám. Nic, navařil jsem to tam, hoši. Udělal jsem se to já nakonec fakt z toho tlustýho. Vidíte, že to je materiál jako kráva. Takže tady nakonec ty výstupy, jak jsem říkal, ty dělat nebudu, protože to by bylo úplně zbytečný. Takže takhle nějak to sedí. No a teď tady prostě pod tím, to musím vystužit tu podlahu, takže nějaký obdélničky. Přímo tu podlahu navařit. Pak se provrtat ze spoda a sem do toho udělat závity. No, to bude něco. Ty vole, počkej, já se ze zhora se provrtám, jo, dobrý.
Ne, provrtat ze spora, provrtat ze zora. No, hoši, jelikož a protože jsem se rozvěděl, že už je spousta hodin a doma máme vždycky moc studíno a máme prcka, tak to musím zabalit za sebou, žel, a odjet odsaď, od 105, od 130, od Laguny, od Megána, od Mazdy, od Oktávky, ne? Ale nějak mi z toho zase chytla nějaká migréna, takže končím. Mějte se krásně, YouTube jde do sraček a sdílejte to zdar.